Tak já jsem se to dozvěděl jako z blesk čistého nebe v tramvaji na Kohinorce a říkal jsem si, že to je výzva, tak proč to neskusit? No, asi tuším, že zabředneme někam k halucinogenním houbám, ale uvidíme, nechám se překvapit. Ne. Tak já nejsem v televizi poprvé, tak myslím, že mě nemůže nic překvapit.